Dobrý den, vítejte na Želivci. Jmenuji se Martin Bedřich, rád bych vám dnes představil zajímavou nemovitost na prodej. Tak se pojďme na ní podívat. Jedná se o ateliér s výměrou 90 metrů čtverečních, dispozicí 4KK a vlastním parkovacím stáním. Zajímavá je tato nemovitost také tím, že lze uplatnit odpočet DPH. Zaujala vás tato nemovitost? Tak mě neváhejte kontaktovat. A já se s vámi rád potkám zde na prohlídce v Želivci. Mějte pěkný den.